Takže zdravím všichni, já jsem Oge, vítám vás u dalšího videa a tentokrát tu máme již pátý sneak peek na další aktualizaci v Clash of Royale. Tak, možná se někteří z vás ptáte, proč jsem řekl Clash of Royale, já si myslím, že některým z vás to zase dojde, ale podle mýho názoru se začíná Royale malinko plést do Clashka s těma trůpama, jak je tady teďka Baby Dragon, teďka přibyde Miner. No, zdá se mi to prostě, určitě mi napište váš názor ohledně tohohle do komentáře, já si to rád přečtu a jdeme teda na ten sneak peek. Tak, Miner. Miner teda toho, jak říkám, už někteří z vás znají z Royálka. Bude teda dostupný od Town Hall level 10, bude teda zabírat 5 míst a bude se vařit 5 minut. Miner teda bude mít jednu opravdu speciální schopnost, jak můžete vidět vlastně na jeho jakože v obrázku. Dokáže se prokopávat v zemi. Tak, ještě doplním, jeho maximální level je teda 4. A jak můžete vidět, tak teda jede v zemi, teďka se tady chytnul nějakýho kanonu. Je to teda max, Miner na maxu a tady šel proti kanonu asi level 1, takže opravdu jeho damage není nějaká úžasná, protože je u goblinu. Ale jak vidíte, tak se úžasně podhrabává, jezdí dokonce i pod zdma, takže se dokáže dostat úplně na všechno, co má vlastně při ruce nebo při lopatě, když to tak řeknu. Tady už se teda pouštěl do Town Hallu, o goblinu. Tady můžete vidět attack s více minerama, ty teda zase podhrabávají se. Teď když je jich víc, tak už nějakou tu menší damage mají, ale opravdu nemají ani moc životů, takže opravdu na těch potom basekách, tamhle 10, tamhle 11, je potom vlastně zničí skoro všechno. Tak, máme tady attack proti tamhle 11, se zase maxnutý. Můžete vidět, že vlastně Eagle Artillerka si na ně skoro ani... Ta na ně skoro ani nestihne zautočit, pokud nepojedou zrovna na budovu, která má hodně životů. Protože oni se zase tak rychle zahrabou, že prostě, že ta Eagle Artiller už zase nezaměří, už zase je ztratí, potom je musí znova zaměřit, otevřít se a takhle. No a prostě Eagle Artillerka je proti něm úplně bezmocná. Ale zase opravdu je to celkem zajímavá trupa, lidi s tím stejně jako s Baby Dragonem dokážou udělat opravdu určitě neuvěřitelné věci. Já se na to sám celkem těším, jsem na to zvědavý. Ale jak jsem říkal na začátku, začíná se mi to trošku plést Royálko a Clashko, jako ne vzhledem ani takhle, ale prostě těma trůpama. No, každopádně, tohle co by bylo z tohohle sneak peeku všechno, já se vám ještě jednou omlouvám, že tady ten sneak peek vyšel pozdě. Každopádně, myslím si, že update přijde v příštích hodinách, maximálně dnech, takže si ho plně užívejte. Já se na vás těším zase u dalšího videa, mějte se krásně a čus.